Třetí zemí, kterou dnes navštívíme, bude Turecko. Kromě mešit, kávy, čaje nebo třeba tradiční turecké kuchyně je ještě jedna věc pro tuto zemi typická. Zní to možná divně, ale jde o motocykl Java československé výroby. Popravdě řečeno, už to není, co to bývalo, třeba v 60. letech minulého století. Tehdy tam motocykly značky Java běžně používali také jako taxíky. Ale i v současné době v Turecku potkáte Javu na mnoha místech. Určitě jste si toho všimli, pokud jste v Turecku někdy trávili dovolenou. A představte si, že Turci mají tyto stroje tak v oblibě, že jim dokonce skládají básně. Nevěříte? Tak se podívejte na následující reportáž, která vás přesvědčí, že tomu tak skutečně je. Jednou z báječných možností, jak cestovat po Turecku, je jízda na motorce. Potkáte tady stroje nejrůznějších značek a proveniencí. Nenáhodou tu narazíte na motocykly české výroby. Java 250, kdysi legendární královna tureckých silnic, se i po letech těší mimořádné oblibě. Masivní dovoz motorek do Turecka začal v roce 1964, kdy v Istanbulu vznikla první jednoduchá montážní dílna Javy 250. Z tehdejšího Československa se sem dovážely rozebrané motorky a tady se kompletovaly. Šlo o proslulou kejvačku 353 a turecká firma Otto Çelik do konce 70. let přivezla téměř 60 tisíc strojů. V roce 1963 dovoz kompletních motorek skončil, protože společnost Java je sem přestala exportovat. Byl to pro nás problém, tak jsme v roce 1964 otevřeli oficiální montážní firmu ve spolupráci s Javou a začali jsme dovážet díly. Tady jsme je pak montovali dohromady. V roce 1966 a 67 se začaly dovážet i dvoutaktní motorky. To ale nebyly oficiální dovozy. Lidé si stroje přiváželi sami pro svou osobní potřebu a dvoutakt byl vyšší třída. Kdo měl dvoutakt, měl jakési privilegium. Ale nebylo jich mnoho. Otto Çelik dovážel jen 250 a když pak s montáží skončil, firma Sarda převzala jeho činnost na několik dalších let. Javu v Turecku potkáte všude. Na venkově jsou tyto poměrně jednoduché stroje často předělávány na traktůrky, trojkolky a jiná svébytná vozítka a slouží samozřejmě hlavně místním farmářům. Java byla v dobách své největší slávy hojně využívána jako provizorní taxi. Lidé se sváželi z vesnic, z hor do měst, na hlavní silnice. Přiváželi si na ní veškeré osobní věci, náklad i hospodářská zvířata. Ale nikde dosud jezdí nejvíc 3-5 trojek, stále fungují i 4 dobře prosperující servisy, které se specializují výhradně na Javu. Na opravy sem přijíždějí lidé i z několik set kilometrů vzdálených míst. Nemůžu samozřejmě opravit úplně všechno, jen drobnosti, protože nemáme dost náhradních dílů. Já se specializuji jen na brzdy a drobné věci, ale třeba motor vyměnit nemohu. Na to tady máme jiné kluky, kterým to dávám opravit. Tady mám nějaké staré kousky náhradních dílů, sbírám je. Mám slušnou kolekci, ale když je potřeba, vezmu z ní něco a namontuji to do rozbité motorky. Náhradní díly do Javy jsou dnes převážně turecké výroby. Ve městě Konya ve střední Anatolii funguje zavedená výrobna součástek do všech starších typů Javy, které v Turecku potkáte. Fabrika vznikla už v 70. letech, kdy byla jakousi přidruženou výrobnou k tehdy funkční istanbulské montážní dílně. Paradoxní je, že dnes se právě tyto turecké díly dovážejí zase zpátky do Čech. Vlastníte-li Javu a porouchá se vám, je dost pravděpodobné, že v českém servisu dostanete náhradní díl turecké výroby. Turci vědí, že českou motorku spolehlivě poznáte podle specifického zvuku. Mají k ní vřelý vztah plný nostalgie a o Javě se tu píšou dokonce i básně. Jméno tvé motorky je Červená Java. Jezdí z kopce do kopce a z údolí do údolí. Motor má silný a proto tě nikdy nezradí. Ona tě nikdy nenechá na cestě samotného. Opraváři z Alanie nejenže motorky opravují, ale také fungují jako restaurátoři a zachránci starých strojů, které skupují. Některé z nich zase uvedou do provozu, jiné si nechají jen tak pro radost ve vlastní garáži. V zimě nemáme téměř do čeho píchnout. V létě jich tu máme plno.
Vesničané vytáhnou motorky a začnou na nich jezdit a pracovat s nimi na polích a taky je začnou dávat dokupy. To jich pak opravím i 6 za týden. Ačkoliv by se mohlo zdát, že stará Java patří spíš minulosti, vzpomínky a nadšení sběratelů dávají tušit, že se na tureckém venkově na českou motorku jen tak nezapomene.